No, takže čeho dneska vás vítáme u dalšího videa. Dneska je ten den, včera jsem vám slíbil, že si zahraju Fortnite. Tak tady ho máte. Jsem si dal nějaké hry a fakt prohrávám strašně. Protože já už hraju fakt těžké hry, já už nehraju proti botu. To jsou fakt opravdický hráči, tyjo. Jsou dobrý a blázen. Už nemá. Kdyby něco on někdy říkal Alkan. Jsem viděl, že to 1 HP. A kdybych měl 1 HP a umřel bych. Padám tam, protože tam padám skoro vždycky. Protože tam mám šanci. Hej, proč lidi dělají to sami? Aha, oni padají tam. Ne, tak tenhle ten... Ne. To je normální, já... Aby mě nemohl zabít lidi. Jsem to udělal. Nebyla jsem. Měl takhle dobrou zbraň. Kdyby byl nevěděli, co jaké cena, tak bych chtěl dělat hodně čovat. Mamo! Ne, jdu dneska lidi spát v 9. Já jsem to neslyšela, to mě stalo. No, to je zítra škola. Jinak normálně chodím. Papa. V půl, jakože v 20:40 jdu vždycky spát, ale teďka v 9. O 20 minut víc. Ale já můžu jich třeba, nevím, třeba ještě 10 minut k tomu. Takže já se zeptám. Takže i 30 minut. What the fuck? Co děláš? Je piv, pav, piv, pav. Lidi, já se jdu pro, víte co? Ona tady není. Jo, je tam vesmírná loď. Jestli to někdo bude. Jdu si pro jednu jedinou zbraň a jdu si hned pro to. A dělej, padej. Dělej, tady je zbraň. Beru a jedu. Kdyby bylo skvělé, člověk ještě na to bych dělal. Ještě jsem tady takhle narychlo Big Shield. Já si takhle skáču. Já se na to těším, já jsem v životě nejel. Mě to řekli kamarádi ve škole. Takže letíme nahoru. Ani nevím, jak se dávat. Úplně. Já si tam radši přesednu. Úplně. Já ani nevím, jak se letí. Aha, takhle se
dává turbo. Já hraju totiž na PlayStationu. Já to myslím na tom... Kde? To můžu říct. No. Kde skromit? Tak tam. Nevím, co je blíž, jo. Tak tam někdo není úplně. Tak asi jenom tadyhle. Takhle by mě viděli, že mám nic jako nahoru. Ale pak já blbě uvidím, no, takhle, tak. Já chci postřílet někdy. Já chci postřílet! Já jsem ji... Není tu? Lidi, vidíte to? Wow. Jo? Tady někdo po mně střelí. Já nevím odkud ani. Ty tady! Já radši... A já ani nevím odkud střelí. Je tam blízko. Jedu do vejšky. Musím třeba ještě střelit. Kdybych na něj takhle vypadl. Matro! Ne! Já se rozbiju hlavu, tyhle. Jo, on mu ukradne prostě nesmí rozhodnout. Marku. No, já nemám peníze. Jsi si to rozhodl? Tak, dobře. Co? Lidi? Nebo psa? Kde je Florina? No pojď ke mně. No pojď. Nebo běž. Tak. Ty si lehnout na dečku. Mámo, nech ty psy bejt. Já nic nedělám. No, pojď sem, Flo. Nechcem, pojď. Pojď sem blíž. Pojď sem. No, stačí. Tam bych úplně nešel. To tam padá. Tak tam nepadám. Ani za nic. A dík. Rejdi, asi si vezmu tohleto. Aby to moc... Já to sobie takhle hodím a
pojedu. Nevadí, že tam je Česka. Tady mám taky Česku, pak si po ní můžu říct, já jsem logicky. Jedna jsou v Prčicích a hodně. Jestli to žádná není už, takže můžu jít pro tamtu. No, můžu. Ne! Že se mi nedáš. No to si děláte sem, já mám takový. A už to ne. Jo, ty chceš vidět? Bombu! Bomba! Bomba! Radši se jdu pro ty healy. Prosím, ať mi padnou healy. Nice. Nepadla mi skoro. Ještě v pohodě. Vezmu si spíš to dřevo. Všaký tady healy. To zničím. Mám dřevo, steak dřevo, mám steak dřevo. Mám steak dřevo, mám steak dřevo, mám steak dřevo. Kam? Ne, nezdrhej, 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 nezdrhej. Ty škybiďáku. Nemám. Tak to mám hodně blíž. Kámo! Tak ten zabil! Tak ten zabil jak? On si naměřil hlavu. Určitě. Určitě naměřil hlavu a zabil mě. Když tak... Co kdybychom si zahrali GTAčko? Koukejte. What? Máme to tam. Já se na tuhle obrazovku nekoukám nikdy. Bude moc uchylná. Až moc. Tak je to GTAčko, že jo? Jdu. To je ta fauna. Je hodná. Je nejlepší. A je nejlepší, takže nejhodnější. Jo. No, říkám, nevím, že je lepší. Fuj. Tady seš. Ninja.
Vy nevíte, jak to vypadá u mě doma, ani vlastně u Taryho víte, ale u mě ne. Mě to je takový tajný. Já bydlím pod zemí, víte. My máme sklep a já mám sklepy, střechu, a telku, fakt, ale mám to tady luxusní. Fakt hodně. Já to mám třeba i iPhone 16 Pro Max. Víte? Mám to klidně mi nevěřte, že nemám iPhone 16 Pro Max, ale ho fakt mám. Můj kámoš má iPhone 12. Minule asi, teda včera, bylo GTAčko, ne? Nebo jo? Já ani nevím. Vím, že to je hnusný barák. Jo, vím, že ten oblek je strašně hnusný. Mně se taky stejně nelíbí. Takže se ho asi jdu převlíct. No tak ten je ještě hroznější. Jo, to není dobrý. Aha. Vím, že to je fakt strašný skin. Lidi, jdu se podívat do mý garáže. Ty lidi, proč jde ven v pyžamu? Úplně. To mám. Já jsem ani dneska nehrál GTA.
To je jaká debilní paní, ne? Vypadni! Vypadni z toho auta! Vypadni! Mě přejede dvakrát. Normální. Tak ať vypadne. Beru si to auto. A jdu si tam to vzít. A dělej. Musím přejet. Říkám, že vytáhnu. A vypadni! Vypadni! Takhle se podhazují lidi z auta. On mě přejel? No pojď sem. Z pratku. A pojď, já tě jdu nabourat. Jedu za ním. To je spratek. Jaký do mě tady naraží. Pojď sem. Pojď sem. Pojď sem. Dám do tebe takovou ránu, že se takhle vybouráš. A mi jedno. Nebudu ti nic platit ani. Úplně jedno. Ty mi tady nebudeš narážet moje auto. Blázen, tyjo. Ještě řekl cíp. Welcome. Vlasy. Nejsou hezky, není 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 hezky. Wow, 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 wow. Já se, počkej. Ne, fuj. Oh, what the fuck. Počkej. No. Musím, počkej. Tyhle ty jako se mi líbí. Já se asi koupím. Já nemám. No. Wow, hezký. Dám tak 0 korun, protože... Mám vás zabít? Mám? Chci tak zbyl, ty vole. Já tě zbyl. No, jedeme někam jinam. Toho pána mi není fakt líto. Ten tam už není. Protože jel asi někam jinam. Lesem. A chtěl mi... To auto, jaký jsem měl. On se mi... opravil ten před. Já chci jet. Můžu jet Uhni. Koukejte lidi, jak se to dělá. No to je jedno, jsem to přejel. A kdo to má motorku? Můžu dělat vajíčka? Jaký? Já nevím. Jaký? Ty placatý. Jo. Dělej. To jsi to auto moje. Ty jsi mě ukradla, no tak ty jsi zlobivá. Ale to jsem nedělá. Můžu jet. Já jsem se stáhnul GTAčko proto mlatit lidi a takhle jezdit autem. Já mám rád od 3 let auta. Je úplně zbožný.
auta. Spíš víc Fortnite. Vy chcete něco říct, mě máma zítra koupí V-Bucks a jeden skin mi koupí a já to já vám to ukážu. I když je zítra škola. Že se mě máma zítra zvedne ve 2. Kdybych to měl fakt do pytle. Ano. Nechci to říkat, protože by mě pak uslyšela máma a by nadala po mě. Já půjdu dolů, jo. Jo? Já nevím. Já nevím, ale jak se tam může dostat. Fakt se tam nejde dostat. Děkuju, Black Queen, děkuju. A tam zkus mít pěšky. Co to je? Ahoj. Proč si nemůžu tady zbít? On je nesmrtelný. Můžete nahlásit na policii, když mi dáš zadarmo zbraň, jdu ti nahlásit. Nevím ani co prodává, že jo? Jako nevím, neviděl bych tam zbraně. To se spíš... No a u mě je to naopak, já mám většinou samý chlapy a žádný ženský. Já svoje chlapy neměním, promiň. ale rádi by přivítám někdy u mě. Mám nabitý. A jdu, já jsem tak na zítřek natěšený, že zítra bude můj nejlepší den, tyjo. No mám je úplně... No tak tam jsem úplně To je tak. Dělej. Tam jsem přidal kvůli tomu, že jsem nechtěla, aby byla červená. Až bude připravit, tak já takhle udělám. Já už taky nemám co, já mám tady poslední 22 korun. Tak asi jsem čekal na semafor, ne? Nemusíte hned na mě trobit, tyjo. Nahlásím vás na policii. A to může být třeba... Tak a už nemám nic. Dala jsem do Ety. A co bude srovnat? Máš zase. Na zdraví, babušo, už zase. Uhni. Jednou jsem měl. Měl bych to otočit, ne?
Budu dělat tohleto. Fuck you! Andra. Děkuju. Dobrá, děkuju. Už se volá jezdit. Když se to bylo. Máš to být někdy na ty lidi, ne? Na co modí? Mousek. Koukej. No. Mousek. Lidi jsem si cezelem, kyselým. Na co chodí? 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 Viděli jste to lidi, on byl strašně blízko. Tak pojď, rozjedu to. Ani trošku. Ani trošku jsem tam neskočil. To jedno. A teď skočím, neskočím. Pojď. Ty já teď spíš jedu jak svarta, tyjo. Spíš skáču jak svarta. Netrupte! Na co chodí? Na co chodí? Já vám doporučuji fakt GTAčko. No přece jsem ho
sice jsem ho měl za free, ale fakt si, já jsem ho měl za free, protože já jsem ho dostal PlayStation k Vánocům a what? Já to zkusím. Pěkný beko do vody. Poplaveme si teď. To je jedno. Aují. Pojď, spadni. Ují. Tyjo, jak rychlej ne. Plavání. Zase spadnu. Jo, já to čekám. Čekal jsem na to. Celou dobu. Zase spadnu, pojď. Ne, tak to ne. Bo jo, spadnu jsem. Nespadni! Já se tady ani s ním jednou neprožiju. To jich cípne. To je nějaký vodopad blbej. Hezky se tam. Ukaž, jak by to vedlo. To už by se dál. OK. Ano. A kdybych tam jenom... No jo. Já jsem fakt daleko od mého. Já se zkusím dostat až sem. A maslek. Já šíleně to posral, doladně si dostal. A když se podívám, jak dlouho natáčím. 39 minut, tyjo. V životě jsem takhle dlouho video nenatáčel. Tyjo. A teďka hledám auto, abych nějaký mohl ukrást. Je to takhle. Přeplavu. To bude týden už. Protože mám úplně mokrý pyžamo, tyjo. Ještě si nemám ty ponožky. To by bylo teď těžký. No to už je málo. Fakt málo vody. To je spíš bláto. Že tady chodím. Jo, je to bláto. Jo, dělej. A tu pojede nějaký auto. Ale myslím, že nepojede.
Škoda. Děkuju, lásko. Já nevím, ale jak se tam dostaneme. Zkusíme jak tady. Pum! A pum! Mám zbraň. Já jsem zabil. Neskočím, tak už jsou... Sice... Kdybych jednou zabil, tak už... Mám fajvenko. Jsem mu pěkně napálil. Vidíte to? Toto mě strašně zpomaluje. Já nechci, aby mi sebrali tu zbraň. Koukejte. Oh, tak tam je... Dělej, mě se někam schovat. Tady by mě nemuseli vidět. Prosím, ať mě nenajdou. Po mně jde celá armáda. Tak pojďte. Tak pojďte. Tak pojďte. Tak pojďte. Ne! Do prkinka. Jeden mě střel snajperkou. Prosím. Prosím, ať jí mám tu zbraň. Ne! Blbý. Takže já se tam zase dojdu. Tam je vrtun. Tady jsem umřel. Přesně tady někde jsem umřel. Tady, no. A teď je, jak mě našli? Byl úplně schovaný.